Ahoj naši fanoušci divokýho Billa. Čau. Máme pro vás další kešku. A což je tady od našeho partnera něco na chuť, na zub. Lobkovec Tour, alko, nealko. Správně, dej to tam. A taky do té tašky vám dáme, což je důležitý, na sobotní koncert v Tvrdonicích. Vstupenky. Jasně, 2 vstupenky. Tak, my se nacházíme na místě Adamovské jezera ve Kbelích na Slovensku. Tady za náma je řeka Morava a zároveň tady je přístaviště. Dokonce jsme se dozvěděli v přístavišti, že sem jede loď až z Tvrdonic. Takže to není nic složitýho. A tu natašku hledejte někde tady kolem nás do 15 metrů. Takže těšíme se na váš koncert v sobotu. Čau. Na náš koncert, ale vlastně i na váš koncert v sobotu v Tvrdonicích. Ahoj! Těšíme se!